Dobrý den. Vítám vás u prvního podzimního dílu pořadu Minuta z Porsche Česká republika. Máme za sebou autosalon ve Frankfurtu, který pro nás znamená začátek nové éry. Jaké? To vám nejlépe vysvětlí pan Jiří Štoček, vedoucí divize Volkswagen. Volkswagen ve své historii vždy určoval trend doby. Modely jako Brougue nebo Golf se staly ikonami a my jsme u nástupu nové legendy. Tou legendou je elektromobil ID3, vůz, se kterým vstupujeme do éry klimaticky neutrální mobility. Je to výsledek naší strategie Go to Zero. Celý koncern Volkswagen hodlá dosáhnout do roku 2050 neutrální bilance emisí CO2. Do roku 2023 bude jen značka Volkswagen investovat 9 miliard eur do elektromobility. V následujících 10 letech vyrobíme více než 10 milionů elektromobilů. ID3 je prvním vozidlem značky Volkswagen, které je vyráběno s klimaticky neutrální bilancí během celého dodavatelského a výrobního řetězce. Díváme se do blízké budoucnosti, ale zdokonalujeme i konvenční modely. Důkazem je tento nový Passat. Získal nejmodernější technologie v bezpečnostních systémech, novou konektivitu a posádce nabídne ještě více komfortu. Slogan "Řídí se zkušeností" není náhoda. Nový Passat umí do značné míry řídit sám. Není to ale jediná zásadní inovace, kterou Passat nabízí. Tou je třeba i mobilní klíč. Už jste si zvykli, že váš smartphone je vám peněženkou, teď vám bude klíčkem od vozu. Jen s pomocí mobilu nový Passat odemknete, zamknete a dokonce i nastartujete. Přijďte si nový Passat vyzkoušet. Najdete ho ve všech dealerstvích Volkswagen. Podzim u značky Audi je zaměřen na novou Q7. Přináší řadu technických inovací. Nově dostává laserové světlomety, částečně hybridní pohon, nový koncept digitálního ovládání a nejvyšší úroveň síťového propojení. Protože jde o Audi Q7, počítejte s mimořádným prostorem a luxusním interiérem. Kampaň na českém trhu startuje Tomáš Satoranský, hráč NBA a dlouholetý řidič předchozího Audi Q7. Značka Cupra vznikla v roce 2018 a již slaví prodejní úspěchy po celém světě. Nově se ambasadorem těchto sportovních vozů stal mnohonásobný vítěz v závodech cestovních vozů Matthias Ekström. Tento úspěšný jezdec bude řídit závodní elektromobil Cupra E-Racer. Nejde ale jen o řízení a závodění. Inženýři značky Cupra budou s Matthiasem spolupracovat také při testování a vývoji vozu s elektrickým pohonem. Připravme se. Budoucnost okruhových závodů bude spojena s používáním alternativních pohonů. Značka Volkswagen užitkové vozy vyslala dvě české posádky do finále mezinárodní soutěže Spirit of Amarok. Finále letos probíhalo v Jižní Africe. 18 týmů z 9 zemí srovnávalo své schopnosti jízdy v terénu. Dva české týmy se umístily v národním hodnocení na 4. místě. Zároveň si Češi odnesli jedinečné uznání nejkompaktnějšího týmu. Gratulujeme! Zima se blíží. Od 1. listopadu nastane opět povinnost na zout zimní pneumatiky. Naši participující servisní partneři vám s výměnou rádi pomůžou. Provedou prohlídku vozidla, seznámí vás s aktuálními akcemi, představí vám originální příslušenství a poradí, jak získat technickou kontrolu na STK zdarma. Děkuji za pozornost a na viděnou zase příště.